sleeps is alert and raring to go. Welcome under the bright lights of the Marina Bay Circuit to another Singapore Grand Prix. It's a very long, very physical lap, this one, and really there's not much in the way of margin for error. So we have a bit of an endurance race for you tonight. It's a 3.1-mile lap here at the Marina Bay Street Circuit with 47% taken at full throttle. It's hot, humid, and bumpy around the 13 lefts of the 10 rights of mostly slow corners. But we should see speeds of up to 200 miles per hour along the Raffles Boulevard. With me today, of course, is Anthony Davidson. Let's talk briefly about Sergio Perez. That was a great podium in the last race, so can they keep that momentum going this weekend? It's always nice to come into a Grand Prix weekend on a high, but your expectations are based much more on your practice and qualifying runs. So it's the momentum from those sessions that they'll be hoping to carry into the race today. Well then, after an exciting qualifying session yesterday, let's take a look at how the cars line up. Lewis Hamilton lines up on pole position, and a Ferrari alongside. Looking down the rest of the grid, we have Vettel, Ricciardo, Max Verstappen, and Bottas, Hülkenberg, Alonso, Sainz, and Sergio Perez, Leclerc, Magnussen, Pierre Gasly, and Ocon, Van Dorn, Hartley, Lance Stroll, and Roman Grosjean, Ericsson, and Sergei Sorokin rounds off the grid. And now, it's time to head down to the track. We managed to qualify better than we expected yesterday, so let's do the same again today. Zdravím vás, já jsem F261 a dneska vás vítám u 15. závodu 7. sezóny mé kariéry v F1 2018 za Scuderi Ferrari. Opustili jsme Evropu a přestěhovali jsme se do Asie. Do Singapuru, kde se je historicky první noční závod a v každém závodě v reálné Formule 1 byl na této trati safety car. Tamhle před mnou ho můžete vidět, jediný kdo mě... A je tam také Lewis Hamilton. Lewis Hamilton a Bert Mailander jsou ti, které před sebou vidí. Každopádně jdeme startovat. Tak, chtěl se vybojovat to zpátky to třetí místo, Vettel se přeze mě dostal. Ty vole, já jsem debil, já... Byl jsem příliš blízko u té zdi. Tak na to druhého kola, Hamilton si udržel vedení. Ale
nezbavil se pro následující dvojice Ferrari, nezbavil se pro následující dvojice Red Bullu, ani svého týmového kolegy Valtteriho Bottase. Řekl jsem správně, protože mi Vettel pódia, ale naopak já jsem si bránil útokům Daniela Ricciarda. A tady na brzdy jeho vlastním stylem. A málem do svého kolegy vpálil Max Verstappen. Ale první dvojice mi ujíždí. No je to dáno tím, že Singapur zrovna neumím. Vettel teďka zelený, když kolo závodu. A Ricardo to tady chtěl svít stylem typickým pro něj posad to všechno na brzdy. A teď už to budu mít těžší, protože Ricardo má DRS-ko a taky Verstappen na Bottas. Měl jsem si počkat. Já to vezmu venkem. Tak už tu máme takové dvě skupinky. V té první je dvojice Lewis Hamilton a Sebastian Vettel. A ta druhá, to jsou pozice od třetího místa dále, souboj a poslední pozice zástupních vítězů. Udělal se chybou. U ty pomalé zatáčky na Andersonově mostě taky. A vypadá to, že i Hulkenberg to schytal. Ano, poškozeným předním křídlem. Ale je flashback, takže se všechno může zase právě bohužel. Tak pozor, aby mi neujel náhlu ani Ricciardo. A track limit. No, ztrácíme 7,5. Navíc nemám ani DRS-ko. A zajdu na konci tohoto kola. A Verstappen do mě vrazil ze zadu. Velká škoda, že Ricardo přijde, že on je vedoucímu šampionátu. Verstappen. A taky Bottas. Kontakt mezi mnou a Verstappenem.
Tak jedu do boxu. Smyk. A tím ztratím další pozice. Ultrasofty. O, viděl jsi ten safety card? Viděl jsi ten safety card, jak se vyjížděl z boxů? Koukem oka. Tak v boxech Daniel Ricciardo. Je to také Valtteri Bottas. Je tam Romain Grosjean. Lance Stroll. Vidím také Sergio Perez, Nico Hülkenberg, Pierre Gasly a Fernando Alonso. Zase. A auto se mnou na ultrasoftech, to je Fernando Alonso a v boxech Lewis Hamilton a Sebastian Vettel za ním. Když to bude souboj mechaniků. Pořadí mezi Hamilton a Vettelem bez změny. Boxe také Max Verstappen, Carlos Sainz, Kevin Magnussen. Esteban Ocon, Sergej Sirotkin, Brandon Hartley. A Stoffel van Dorn. Tak vrátil jsem se zpátky na čtvrté místo. Ale pozor! Fernando Alonso je na pátém místě. Můj staronový rival. Oni se spolu blbli, když jsem závodil za McLaren. McLaren Renault.
A Hamilton se vzdálil Vettelovi. Naopak tuto dvojici trochu sjel Daniel Ricciardo. Třináct a půl vteřiny ztráty na Lewise Hamiltona, lídra závodu. A skoro to bude vypadat na start cíl. Tak jako se to povedlo mě minule v Itálii. To vidím sám taky. A já stále víc ztrácím. Vettel teďka zelený, ještě kolo závodu. Já také vám chci říct, že nastanou změny pravidel zase. Měl by se to týkat u spalovacího motoru. A zatímco tady kecám o spalovacím motoru, tak Fernando Alonso mě dojel. McLaren Renault na pátém místě. Alonso je teď čtvrtý. A virtuální safety car. Tak ten útok byl ze mě příliš drzý. Okay, slow down. Your delta is negative, which means you are too fast. Reduce your pace. A Fernando on zase propadl. Propadá až na poslední místo. 20. za Marcusa Ericssona. A virtuální safety car bude končit. No a Fernando zase musí probíjet. Pořadím zase z hůru. Uvidíme, jestli něco získá. Teď je za ním Marcus, před ním Marcus Ericsson. A žlutá! Žlutá! A vypadá to, že končí Lewis Hamilton. Ano, je tam skutečně tak, Lewis Hamilton má technické problémy a odpadá. Nejen z prvního místa, ale také z celého závodu. Teď si můžete sami všimnout. Pomalého Mercedesu a žlutá. A já se posouval na třetí místo. První Bena ze Sangamuru je blízko, tady je ostavený Mercedes. Který vedl až do 10. kola.
vedl prvních 9 kol. Ale jeho motor Mercedes vypověděl službu. No a tím pádem je už rozhodl požít na prvních dvou místech. Ricardo zase zvýší svůj náskok. Potřeboval se přede mě dostat. V vašem případě bych vedl šampionát já. Tak a už zapínám volatelně spaliva. Už se musím bránit útoku ze strany Hamiltonova týmového kolegy Valtteriho Bottase, ale také Carlose Sainze. Tedy zatím jede velice slušný závod. A to byl nabrzý kontakt. S Mercedesem Valtteriho Bottase. No, říkal jsem si, co je to za Force Indy, která sleduje dvojici Bottas Sainz, a je to Sergio Perez. Ale otázka, jestli má Bottas poškozené přední křídlo. Max Verstappen na 7. místě už hodně ztrácí. Za ní je pak Williams. Jestli Lance Stroll nebo Sergej Sirotkin, to zatím nevím. Ale zatím Williamsem je Nico Hülkenberg. A ještě by jeden ze Toro Rosso bral bod. Budou se přibližovat. Oh, malý kontakt se zdí. Jde takhle. Tak Bottas má skopené zadní křídlo. Bottas mi bere stupně vítězů. Ale Sainz se také cpe dopředu. A už nás dojde taky Perez. A Bottas ve zdi! Ale já nejsem ty kády tady. Valtteri Bottas skončí, takže i druhý Mercedes je venku. A tady Carlose Sainze. Tady už je rozhodnuto. Konec pro Valtteriho Bottase. No ale uvidíme co? Přední křídlo? Ježišmarja. Ale Ocon je taky dole? Popal by si na 15. místo. Ale já potřebuju body, já to risknu. Teď bych byl úplně poslední. Zůstanu, musím zůstat.
jestli mám šanci se dostat ještě nějaký způsobem na první místo, tak to bude při restartu závodu, ale nejdřív je musím tuto věci dojet. A to i pod safety callem. Musím předjet hned v tom prvním kole po restartu. Tady je došlo nastavený, že řízecí závodu nechá safe, nechá alespoň dvoukolový sprint. Tak safety car už zjel do boxu na konci tohoto kola. Ale na rozdíl od NASCARu tady není žádný overtime. Kdyby náhodou musel zase vjet safety car, tak už se prostě dojede a... Prostě chápete vy, co sledujete NASCAR pravidelně. Aspoň záznamy. Vettel samozřejmě teďka musí určovat tempo. Ne. Restart závodu na konci předposledního kola. A kurva, penalizace, no tak to ne. Ty vole! No a okamžitě ztrácím, je to pochopitelné, chybí mi přítlak. Ještě zůstalo přední křídlo od Mercedesu Valtteriho Bottase, který doplňuje svého týmového kolegu Lewise Hamiltona. Mezi jestli, kteří v tomto závodě nepokračují. Každopádně bych dořekl ještě ty restarty v závěrech závodu. No ve Formule 1 se stává, že se závod dojede za safety carem. Na opačnou stranu to na skláru neplatí, tam se odjede klidně několik kol navíc. Tam se odjedou vlastně dvě kola navíc plus další kola, která se budou konat pod safety carem. A mně se většinou říká pace car. Sainz už chce využít zaváhání mého poškození. Kdybych to neposlal prudce na brzdy, tak bych... měl sice poškozené přední křídlo, ale jak Bottas, tak Sainz a možná i Perez by byli přede mnou. Musíme tady opatrně projíždět.
Sebastian Vettel vítězí v závodě. Ricciardo si upevňuje vedení v šampionátu. Ale já si jedu pro svoji první bednu na této trati. Je to třetí místo. No už si... Pardon. A ten Pierre Gasly na 8. místě. 4 body, minimálně 4 body pro Toro Rosso z motory Honda. A tady už je ta trojice. Tak další pořadí, čtvrtý Sainz, pátý Perez, šestý Max Verstappen, sedmý Hülkenberg, osmý Gasly, devátý Sergej Sirotkin a desátý Brandon Hartley, takže 2 body pro Williams a 5 bodů pro Toro Rosso. A Lance Stroll navíc dostává penalizaci 5 sekund, která ho srazila z bodů. Lance Stroll dojel na 8. místě. Penalizace ho ale sráží z bodů. Takže z výhody pro Williams se to takhle stala výhoda pro Toro Rosso. Oba dva ty týmy bojují o 9. místo v poháru konstruktérů. Grosjean, Leclerc, Magnussen, 15. Fandor, 16. Eriksson, Fernando Alonso, Esteban Ocon a závod nedokončila dvojice jezdců Mercedesu, Valtteri Bottas a Lewis Hamilton. 1.35.850. Tak. Ale mě zajímá, za co, že dostal Lance Stroll penalizaci. A tak, ty vole, tohle nechápu, že hlavním viníkem od Bottasova odstoupení je Lance Stroll. On totiž do něj ze zadu ještě najel během safety caru. No každopádně, abych už konečně dovysvětlil to, co jsem dělal na jazyku. Myslím, že se to už několikrát řekl, ale sluší se za to zopakovat. To tam nechci komentovat. Tak, už to dořeknu. Klidně se... Bože mi, jak to je... No v NASCARu, když bude v závěru závodu safety car, v Americe to bývá pace car, tak se závod nedojíždí za safety carem pouze u jedné jediné výjimky, a to když aspoň lídr závodu najede do posledního kola a po projetí pro nájezdu do posledního kola se spustí žlutá, tak je závod oficiálně ukončen, protože overtime čára je zároveň tou startovní a cílovou čárou.
tady si divíte, proč beru sportsmanship, když po mně chtějí showmanship. Kašli na to. Tak. Už jedu na dvojka s výjimkou kontrolní elektroniky. Ta má za sebou 518 kol a 49% poškození. A to se pořád opakuje. Tak jste to pochopili. Já prostě neumím vysvětlovat. Jasně. Tak dostali jsme zprávu, že nastává změna pravidel. Tak. A týká se to jenom... No, uvidíme. Konečně se nám hodí ty vývojové body. Myslím, že můžeme adaptovat, dát všechny. A jsme teď vidíte, jak je na to celkově. Náš motor. Tak. Všechno je adaptované. Škoda, že je to jenom motor. Takže ty našetřené vývojové body se hodily. No a na začátku následující sezóny, no nevím, jestli bude, se prošetříme. Každopádně myslím, že už točí dlouho. A u toho to by dá... Prostě se s vámi loučím. Děkuji, že jste se dívali a zatím nashledanou.